Do Juventusu se vrátil Buffon a my si v dnešním videu podíváme nejenom na jeho návrat, ale i odchod, situaci v Paříži a celkově si zhodnotíme celou prostě situaci ohledně Buffona plus se podíváme taky na Felixe v Atletiku Madrid jako náhradu za Griezmana a jeho šílenou cenu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Ještě než začneme, tak jenom připomínám, že na Gaming Zone jsme vydali první video z naší nové série, budete to mít dole v popisku a určitě pokud vás zajímá FIFA, nebo fotbalový manažer, tak běžte se podívat na, na Gaming Zone, je tam první video, není to úplně dokonalý, prostě Kluci se snaží, dělají první věc, ale určitě je to z mého pohledu zajímavý a doporučuji hodit odběr i na Gaming Zone. Takže hoď teďka odběr na Gaming Zone a můžeme pokračovat v tomhle videu. Začneme tím, proč vůbec Buffon z Juventusu odcházel. Protože abychom celou situaci pochopili, potřebujeme se na ní podívat trochu víc s nadhledem. Když se vrátíme do minulosti, tak Buffon už před příchodem z Česnyho slíbil, že jednu sezónu mu bude on čestný dělat náhradníka, ale po sezóně odejde a post týdničky Polákovi přenechá. Tohle je fakt, který on řekl. Můžete to vidět i na citaci, ale... Během sezóny přišlo kontroverzní vypadnutí s Realem Madrid v lize mistrů, Buffon se navíc nechal v tom zápase vyloučit a takhle končit zkrátka nikdo nechce. Zároveň jeho plánem bylo ukončit kariéru na mistrovství světa, protože, řekneme si to úplně přímě, kdo by nechtěl končit kariéru na mistrovství světa v dresu svojí země na největším světovém šampionátu. Jenže Itálie se na poslední mistrovství světa nedostala, a přišel teda další zádrhel. prostě končit tím způsobem, že vlastně, OK, vyhrál teda ligový titul, ale to vypadnutí z Ligy mistrů bylo hodně hořký, ten nepostup Itálie byl taky hořkej a jedná se jenom o můj názor, ale myslím si, že způsob vypadnutí z Ligy mistrů a mistrovství se ta změnili jeho pohled a rozhodl se v kariéře nakonec pokračovat. Jenže byl problém, protože už čestný mu slíbil, že od příští sezóny bude číslo jedna a svoje slovo už nechtěl rušit a tím, vlastně kdyby ho zrušil, tak tím podělá Poláka. A řekneme si to úplně upřímně, z Česny by nešel dělat dvojku do Juventusu dlouhodobě. On tam šel s tím, že jednu sezonu OK a další to přebere po Buffonovi. Ale nechtěl tam dělat prostě dvojku další tři roky, to by jemu bylo k ničemu, už by byl potom taky starý. Ale jasně, Juventus se Buffona snažil přesvědčit, ale jak jsem říkal, Buffon už dal svoje slovo, jenomže chtěl pokračovat pořád v kariéře a ono pořád byla ve hře i ta situace, že kariéru reálně skončí, jenomže se ozvala Paříž a tato celý zkomplikovala. Na jednu stranu zajímavý město a silný tým s ambicemi, který mají a prostě, dejme tomu ty ambice vyhrát ligu mistrů a projevili o něj reálný velký zájem, že ho prostě 100% chtějí do svého týmu. A tady už Buffon prostě zůstal na váškách, protože veme si vypanutí z Lig mistrů, který bylo hodně kontroverzní, potom nepostup na mistrovství seta a teďka se vám ozvala Paříž, se kterou máte možnost tu Ligu mistrů vyhrát. Na zároveň Paříž nádherní město, takže... Zkrátka, asi nejde mu vyčítat, že nakonec se rozhodl ještě pokračovat, i když zpětně je to chyba, jasně, samozřejmě, že je to zpětně chyba, ale zpětně to může každý prostě hodnotit jako chybu a být generál, ale pokud bych to měl hodnotit takhle zpětně, tak samozřejmě je to fail ale já jsem v jeho příchodu to neviděl zas tak černě. Jo. Dalo by se říct, že jsem ten příchod i částečně schvaloval, pro, přestože to bylo před tím, než do Juventusu byl potvrzený Ronaldo. Potom už to i mně přišlo jako hodně divný, ale před příchodem Ronaldo to z mýho pohledu dávalo smysl. Jo, samozřejmě v momentě, kdy se potvrdil Ronaldo, tak už jsem si říkal, že měl radši zůstat v tom Juventusu a měl by tam reálně dost velkou šanci na vítězství tý v týle ze mistrů, ale prostě se tak rozhodl a už svoje rozhodnutí nechtěl měnit. Zpětně vidíme, že tu chybu udělal, ale Paříž je velký tým, mají spoustu velkých hráčů, do týmu investovali extrémní množství peněz a očekávali nějaký větší úspěch. Paradoxně to byl ale právě Buffon, kdo svými chybami Paříži pomohl k vypadnutí už v osmi finále ligy mistrů. United doslova daroval dva laciný góly a místo toho, aby tým podržel, tak v ten nejdůležitější moment selhal. Tím nechci Buffona nějak hanit, ale je to prostě fakt. Po sezóně se znova začala řešit jeho situace, protože měl pouze jednoletou letou smlouvu. Ale od Paříže dostal nabídku na prodloužení smlouvy, dokonce dvou letou. Takže se nakonec mohl klidně rozhodnout, že zůstane a jeho pouč v Paříži by se protáhla až na tři roky. Ale po dlouhodobém zvážení téhle nabídky se nakonec rozhodl odmítnout a následně byl znovu ve hře konec a kariéry. Nakonec se ale ozval Juventus a Buffon jich nabídku přijmul. Zpětně je asi škoda, že vůbec odcházel, trochu si tím pokazil tu dokonalou pohádku, že přece jenom v Juventusu strávil 17 sezóna, a v klubu zůstal dokonce i když se stoupili do druhé ligy, takže se jedná o nezapomenutelnou legendu a jednu z největších osobností v historii klubu, takže jeho návrat samozřejmě dává smysl. Očekávám, že přichází jako dvojka, a přestože jsem si představoval jeho návrat do Parmy, čím by se vlastně uzavřel ten kruh, protože on v Parmě s kariérou začínal, tak i návrat do Juventusu vidím velice pozitivně. Stejně tak z pohledu klubu je to skvělý příchod, protože Buffon je žijící legenda, navíc pořád fantastický brankář a mít takovou osobnost v klubu je vždycky jenom pozitivní. Návrat teda musím hodnotit velice, velice pozitivně, jak ze strany klubu, tak ze strany hráče, skvělý přestup. V druhé polovině tohle videa se podíváme na Felixe, který v pouhých 19 letech přestoupil z Benfiky do Atletika Madrid za astronomických 126 milionů euro. Naprosto šílená částka za hráče, který hraje fotbal na nejvyšší úrovni ani ne dvě sezóny. Přesto je potřeba říct, že i když mu je pouze 19 let, tak v portugalské lize už střelil 26 gólů a na dalších 16 přihrál. To nejsou úplně špatný čísla, když si vezmete v úvahu, že v prvním týmu hrajete prvé rok a půl. Na druhou stranu se tady bavíme o třetím nejdražším přestupu v historii fotbalu. To už je z mého pohledu absolutní úlet. Samozřejmě ve Felixovi je obrovský potenciál, může se jim to vrátit, ale je to obrovský risk. Nutno připomenout případ třeba Jacksona Martineze. Jo, ten v portugalský lize válel neuvěřitelným způsobem, dával několikanásobně více gólů než Felix a jakože opravdu několika několikanásobně, ale v atletiku totálně vyhořel. Tím nechci říct, že Felix bude přešlap, to ne, na podobný hodnocení je příliš brzy, ale musíme upozornit i na to, že se jedná o obrovský risk a nejenom ze strany klubu, ale i ze strany hráče. Jo, na druhou stranu já teď můžu ukázat příklad Falka, který ty góly prostě dával. Jo, a taky přišel z Portugalska. A on se stal v atletiku totální legendou. Jo? Takže je potřeba zvážit ty misky vach, ale v poslední době pod Simeonem zkrátka ty ofenzivní hráči tolik nedokážou uspět, tolik se jim nedaří. Přece jenom ale je potřeba si uvědomit, kam Felix přestupuje. Tohle je Atletico Madrid. To není klub, který by si zakládal na krásném ofenzivním a technickém fotbale a týmu plným šikovných hračičků. Je to naprostý opak a je to parta válečníků pod generálem Simeonem a já vůbec nejsem přesvědčený o tom, že tohle byl správný krok pro jeho kariéru. Samozřejmě finančně dostane hroznou pálku, je to velký posun taky po sportovní stránce, ale je otázka, jakou roli hrál v tomhle přestupu agent a jak moc na jeho přestup tlačil klub, protože nikdo jiný výkopku pravděpodobně zaplatit asi nechtěl. Přirozeně jako dává to smysl, protože zatím se nejedná o dostatečně prověřeného hráče, takže tolik peněz za jednoho fotbalistu je fakt jako úlet, takže dává smysl, že kluby si to chtějí pohlídat a chtějí si být 100% jistý, než do ní ty peníze investují. Z tohle přestupu já jsem trochu skeptický, zvlášť z pohledu Felixe, pro kterého bych viděl mnohem lepší cestu, jak se postupně zlepšovat. A pokud je pravda, že ho chtěl Manchester City, tak pod Guardiolou by měl ty nejlepší podmínky, aby se stal jedním z nejlepších fotbalistů téhle generace. Právě proto mi přijde hodně divný souhlas s přestupem do Atletika. Nechci tím říct, že by atleti měli špatný tým, pouze nejsem úplně přesvědčený o jejich herním stylu a pokud se podíváme, kolik ofenzivních hráčů v posledních letech vystřídali, tak se jedná o obrovský, obrovský počet. Stačí se podívat na moje video, ve kterém hodnotím přestupovou politiku atletika a uvidíte tam řadu ofenzivních hráčů, kteří v klubu totálně vyhořeli a vůbec se tam neprosadili. Tuším, že se jedná dokonce o dvojciferný číslo hráčů pouze ofenzivní fotbalisti za posledních 5-6 let CCA je to jako fakt neskutečný, kolik hráčů se tam protočilo a kolik za ně atleti vyhodili peněz, jo, abych ale jenom nekritizoval tak musím říct, že se mi ze strany atletika líbí, že konečně investují do mladších hráčů, kde jim, kde si jim ty peníze můžou vrátit není to případ jako Diego Costa, Kalinič nebo Vitolo a, a dalších spousty podobných, jo prostě kdy kupovali hráče, kteří byli už za svým Zenitem za úplně nesmyslně obrovské částky, jakože fakt úlet. Jo, a Jackson Martinez taky, jo. Bavíme se prostě o hráči, kteří šli za neskuteční peníze a vůbec se neprosadili. Přestože jsem k tomuhle přestupu teda skeptický a cena mi přijde neuměrně přestřelená, tak se jedná o mladého a talentovaného fotbalistu, jehož cena se může v budoucnu vrátit. Jo, je úplně možný, že prostě až mu bude 25, 26, 27, tak ho prostě střelí někam jinam a klidně i za víc peněz to je samozřejmě ta ideální, no, ta ideální úplně varianta. On typologicky by mohl být náhrada za Griezmana, respektive je náhrada za Griezmana, bude, hra, bude hrát, pod Moratou, takže nebude úplně nastupovat jako klasický útočník, spíš jako ofenzivní záležník nebo druhý staženější útočník. Uvidíme, jak přesně bude Atletico hrát a já jsem zároveň i zvědavý, jestli nějakým způsobem Simeone třeba pozmění hru Atletika, protože on není typově úplně stejný jako Griezman. Jo, není tak pracovitý, to je to ještě prostě mladý kluk, bude na ní neskutečný tlak. Vemte si, že on má nahradit Griezmana. Griezmann je hráč v nejlepším věku, fantastický individuální fotbalista, zkrátka na Felix se to bude obrovský, obrovský tlak. Já jsem mega zvědavý, jak to dokáže ustát. Na druhou stranu je v Atletiku a tam zas na ty hráče není úplně, úplně takový tlak, protože kdyby šel za takovouhle cenu prostě do City, United, Chelsea, prostě kamkoliv v Premier League, když to takhle řeknu, nebo Real Barça, tak ten tlak bude jako neuvěřitelně. Díky tomu, že hraje v atletiku, tak to bude o něco nižší, nebo o něco pro něj přijatelnější, ale zase ten styl fotbalu tam může být problém. No, já jsem sám na to osobně jako hodně zvědavý. Do komentářů mi napište, co si o tom myslíte, jednak o situaci Buffona, taky Felixe, zkuste zase nějak rozumně rozepsat důvody a pro dnešek už je to všechno. Víte, co máte dělat? Podívejte se na Gaming Zone, protože jsme tam vydávali video a je to zajímavý video, tak na to určitě mrkněte. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.